vážení diváci, chtěla bych vás moc a moc pozvat jménem zahrádkářů klatovských, jménem Úhlavy obecně prospěšné společnosti, jménem regionální potraviny a jménem místní akční skupiny na naše už klasické 8. letos vánoční moštování, které se uskuteční v sobotu 19. prosince od 9 do 12 hodin v Klatovské moštárně, kterou najdete nedaleko Klatovského muzea. A co vás tady u nás čeká? Krásná česká jablíčka, z nich výborný mošt a navíc prodej produktů vítězů regionální potraviny Plzeňského kraje. Věřte, že uděláme všechno proto, abyste se u nás cítili bezpečně i v této době a že dodržíme nejen bezpečné vzdálenosti, ale určitě i ty roušky. Doufáme, že přijmete naše pozvání a my zase doufáme, že vám nabídneme tu nejkrásnější vánoční atmosféru a všem vám popřejeme krásné a šťastné vánoční svátky, plné pohody a zdraví.